Energie. To slovo. Používáme ho pořád. Solární energie. Elektrická energie. Dnes mám spoustu energie. Chybí mi energie. Energie se nikdy nevytváří ani neničí. Všichni o ní mluví, jako by věděli, co to je. Ale tady je ten problém. Ten skutečný problém, když se tě teď zeptám, co je energie? Ne, co dělá. Ne, kde je. Co to je? Nemůžeš odpovědět. A necítíš se špatně, protože Richard Feynman, jeden z nejbrilantnějších fyziků 20. století, nositel Nobelovy ceny, chlap, který pomohl vyvinout kvantovou mechaniku, také nemohl. Řekl něco, co mě šokovalo, když jsem to poprvé četl. Řekl, je důležité si uvědomit, že v současné fyzice nemáme znalost o tom, co energie je. Nemáme představu, že energie přichází v malých blocích určitého množství. Počkej, říkáš mi, že jeden z nejzákladnějších konceptů fyziky, něco, co se objevuje v každé rovnici, v každém zákoně, v každém vysvětlení vesmíru. A nikdo neví, co to vlastně je? Přesně tak. Umíme ji měřit. Umíme ji transformovat. Víme, že je všude. Ve světle, které ti dovoluje vidět tato slova. V pohybu tvého srdce. V hvězdách, které explodují miliony světelných let daleko. Ale co to je? To je jiná historie. Historie, která ti změní způsob, jakým vidíš absolutně všechno. Protože na konci této cesty pochopíš něco, co jen velmi málo lidí v historii skutečně pochopilo. Že energie není jen něco, co věci mají. Je to to, čím věci jsou, včetně tebe. Dovol mi ukázat ti, proč to tolik záleží. Protože nemluvíme o abstraktní fyzice. Nemluvíme o rovnicích na tabuli, kterým rozumí jen univerzitní profesoři v bílých pláštích. Mluvíme o fundamentální povaze reality. O tobě, o mně, o všem, co existuje. Podívej se na svou ruku právě teď. Běž do toho, udělej to. Podívej se na ní. Ta ruka, cítíš, že je pevná, že? Vypadá jako hmota. Vypadá jako skutečná. Vypadá jako něco odděleného od prázdného prostoru, který ji obklopuje. Ale není. Tvoje ruka je energie. Atomy, které ji tvoří, jsou energie. Prázdný prostor mezi těmito atomy je plný energie. Myšlenky, které máš právě teď, když zpracováváš tato slova, jsou vzory energie pohybující se skrz neurony. Všechno je energie. Ale ta fráze všechno je energie se stala tak klišé, tak opakovanou guru sebezdokonalování a motivačními kouči, že ztratila svou sílu. Ztratila svou děsivou a krásnou pravdu. Tak ji získáme zpět. Půjdeme hlouběji, než jsi kdy šel. Hlouběji než 10minutová videa, která ti dávají povrchní definice. Hlouběji než vysvětlení, která si dostal ve škole. Začneme se základy, s energií, kterou můžeš vidět a dotknout se. Kinetická energie pohybujícího se míče. Potenciální energie objektu čekajícího na pád. A pak sestoupíme. K polím. K částicím, které vlastně nejsou částice. K rovnicím, které odhalují, že hmota a energie jsou totéž. K prázdným prostorům, které ve skutečnosti vřou energií. A nakonec k temné energii. Ta tajemná věc, která tvoří 68% celého vesmíru a která odděluje galaxie stále rychleji. Něco, co nikdo, absolutně nikdo na této planetě nemůže úplně vysvětlit. A na té cestě se něco změní v tvé mysli, protože pochopíš, skutečně pochopíš, že rozdíl mezi věcmi a energií je iluze. Velmi užitečná iluze, která nám umožňuje přežívat den co den, ale iluze konec konců. Energie není něco, co věci obsahují. Věci jsou projevy energie. A to mění všechno. Tak se nadechni, udělej si pohodlí. Protože tahle cesta bude dlouhá, bude hluboká.
A na konci už nikdy nebudeš vidět realitu stejným způsobem. Začněme. Abychom pochopili, co energie je, musíme nejdříve pochopit, co si myslíme, že je. Protože tady je první problém. Většina lidí, když přemýšlí o energii, myslí na elektřinu, na kabely, na zásuvky, na baterie. A ano, to je forma energie. Ale je to, jako bych se tě zeptal, co je voda. A ty bys odpověděl, je to to, co vychází ze sprchy. Nemáš špatně, ale ztrácíš všechno ostatní. Oceány, mraky, led, páru, slzy, krev, pot. S energií se děje totéž. Je všude. Ve všem. Projevuje se tisíci různými způsoby. A po staletí se lidstvo snažilo ji pochopit. Staří Řekové měli proto slovo energeia, aktivita, činnost, schopnost vykonat práci. Ale byli to filozofové, ne fyzici. Mluvili v metaforách. Skutečný průlom přišel mnohem později. 17. století. Isaac Newton. Newton byl první, kdo začal matematizovat pohyb, dávat čísla realitě. A když to děláš, když začneš měřit, jak se věci pohybují a mění, začneš si všímat vzorů. Začneš si všímat zachování. Míč, který hodíš nahoru, má kinetickou energii. Energii pohybu. Ale zatímco stoupá, zpomaluje se. Kinetická energie klesá. Kam jde? Na potenciální gravitační energii. Energii pozice. Čím výš je, tím více potenciální energie má. A když začne znovu padat, potenciální energie se přemění zpět na kinetickou. Celkový součet zůstává konstantní. To je fascinující, protože to znamená, že energie se neobjevuje z ničeho, nezmizí do prázdna, pouze mění formu. Jako voda, která přechází z kapaliny na páru. Pořád je to voda, jen vypadá jinak. 19. století. Teď se věci stávají zajímavými. Vědci začínají studovat teplo, termodynamiku a uvědomují si něco neuvěřitelného. Teplo je energie, pohyb molekul. Atomy se třesou, vibrují, narážejí do sebe. Horký objekt neobsahuje teplo jako kapalinu? Ne. Jeho atomy se pohybují rychleji. Mají více kinetické energie na mikroskopické úrovni. A to vedlo k jednomu z nejdůležitějších zákonů fyziky. Možná k nejdůležitějšímu zákonu. První zákon termodynamiky. Celková energie izolovaného systému zůstává konstantní. Četl jsi správně. Konstantní. Vždy. V jakémkoliv procesu. V jakékoliv transformaci. Můžeš přeměnit chemickou energii na kinetickou energii, když se tvé svaly stahují. Můžeš přeměnit jadernou energii na tepelnou energii, když se atom rozdělí. Můžeš přeměnit elektrickou energii na světelnou energii, když rozsvítíš lampu. Ale celkový součet. Celkový součet se nikdy nemění. Energie se nevytváří. Neničí se. Pouze se transformuje. A tady je část, která ti vybuchne mozek. To znamená, že všechna energie, která existuje teď, existovala vždy. Od velkého třesku. Energie ve tvém těle právě teď. Ta, která způsobuje, že tvé srdce bije. Že tvé neurony vypalují. Že tvé oči čtou tato slova. Ta energie má 13 miliard 800 milionů let. Je to stejná energie, která byla v raném vesmíru. Ta, která vytvořila první hvězdy. Ta, která vytvořila prvky v explozích supernov. Ta, která se kondenzovala do planet, do oceánů, do buněk, do tebe. Není to nová energie, je to recyklovaná energie. Znovu a znovu. Transformující se, proudící, ale vždy stejné celkové množství. Ale počkej, pokud je energie tak fundamentální, pokud je věčná, pokud se nikdy nemění v celkovém množství, co je?
A tady začíná půda pod našima nohama praskat. Protože všechny tyto definice, které máme, kinetická energie, potenciální energie, tepelná energie, jsou popisy toho, co energie dělá. Ne toho, co je. Je to, jako bych ti řekl, pes je něco, co štěká, vrtí ocasem, jí granule. OK, skvělé. Teď vím, co pes dělá. Ale pořád nevím, co pes je. Je to hmota? Je to vlna? Je to pole? Je to vlastnost věcí? Nebo je to věc sama? Fyzici 19. století byli přesvědčeni, že to vědí. Energie je vlastnost hmoty. Věci mají energii, jako mají hmotnost, jako mají objem. Dává to smysl, ne? Míč má hmotnost 200 gramů. Má objem 500 kubických centimetrů. A když se pohybuje rychlostí 10 metrů za sekundu, má x množství kinetické energie. Energie je něco, co vlastní. Ne něco, čím je. A pak přišel rok 1905. A chlap jménem Albert Einstein tuto myšlenku úplně zničil. S rovnicí. 3 symboly. E rovná se mc na druhou. A všechno se změnilo. Protože ta rovnice, ta prokletá a krásná rovnice říká něco, co by nemělo být možné. Říká, že hmotnost je energie. Ne, že má energii. Ne, že obsahuje energii. Samotná hmotnost, pevnost hmoty, váha věcí, substance vesmíru je energie. Zmrzlá energie. Kondenzovaná. Zachycená ve stavu, který se nám zdá pevný, ale který je ve skutečnosti čistá energie stlačená do neuvěřitelné hustoty. 1 kilogram hmoty, jakékoliv hmoty, obsahuje energii ekvivalentní 21 500 atomových bomb jako ta z Hirošimy. 1 kilogram. Hmotnost knihy. Láhve vody. Má dost energie uvězněné uvnitř sebe, aby odpařila celá města. Jen to normálně nemůžeme uvolnit, je uvězněná, zablokovaná, zmrzlá ve formě hmotnosti. Ale je tam, vždy tam byla. A to vyvolává děsivou otázku. Pokud je hmotnost energie, pokud pevné věci, kterých se dotýkáme a které vidíme, jsou ve skutečnosti projevená energie, tak co vlastně existuje? Existuje hmota? Nebo existuje pouze energie v různých formách? Je to jako se zeptat, existuje led? Nebo existuje pouze voda v určitém stavu? A odpověď? Odpověď nás zavede mnohem hlouběji, než si Einstein představoval. Protože Einstein stále přemýšlel v termínech částic, malých a pevných věcí, elektrony, protony, fotony, ale ukazuje se, že částice neexistují. Ne způsobem, jakým si myslíme. A když objevíš, co ve skutečnosti jsou, co jsou v tom nejfundamentálnějším smyslu, tvůj koncept reality se rozpadne. Ale než se tam dostaneme, musím ti vyprávět o něčem, co změnilo všechno ve fyzice. Něco, co se většina lidí nikdy nenaučí ve škole. Pole. 1820. Dánský vědec jménem Hans Christian Ørsted koná přednášku a náhodou, čistou náhodou, položí kompas blízko kabelu, kterým prochází elektřina. Jehla kompasu se pohne. Počkej, co? Elektřina může ovlivnit magnetismus? Až do té doby byly elektřina a magnetismus 2 úplně oddělené věci. Různé. Bez vztahu. Ale Ørsted právě prokázal, že jsou spojené. A to otevírá dveře. Dveře k něčemu mnohem hlubšímu. Vstupuje Michael Faraday. Faraday byl génius bez formálního matematického vzdělání. Přemýšlel v obrazech, ve vizualizacích. A když se díval na experimenty s elektřinou a magnetismem, viděl něco, co ostatní neviděli. Viděl čáry. Neviditelné čáry síly, roztahující se prostorem, spojující věci.
Když přiblížíš magnet k železným pilinám, piliny se uspořádají do vzorů, krásných křivek, čar, které jdou z jednoho pólu magnetu na druhý. Ty čáry jsou skutečné. Jsou něčím, co existuje v prostoru, i když tam nejsou železné piliny, aby je zviditelnili. Faraday je nazval čarami pole. A tato myšlenka, tato jednoduchá a vizuální myšlenka, byla revoluční. Protože do té doby si fyzici mysleli, že síly vyžadují přímý kontakt nebo působení na dálku. Dvě možnosti. Buď se věci dotýkají a tlačí se, nebo jsou oddělené a nějakým magickým způsobem působí jedna na druhou bez ničeho mezi nimi. Ale Faraday řekl, ne, mezi tím je něco. Pole. Fyzická entita, která vyplňuje prostor. Která existuje i ve vakuu. Která přenáší sílu z jednoho místa na druhé. Magnet přímo nepřitahuje železo. Magnet vytváří magnetické pole. A to pole vyplňuje prostor kolem magnetu. A když železo vstoupí do toho pole, pole na něj působí. To je ohromné. Protože to znamená, že prázdný prostor není prázdný. Je plný polí. Polí, která nemůžeme vidět, ale která jsou úplně skutečná. A pak James Clerk Maxwell vzal Faradayovy myšlenky a přeměnil je v matematiku. V rovnice. Slávné Maxwellovy rovnice. A ty rovnice odhalily něco ohromujícího. Elektřina a magnetismus nejsou dvě oddělené věci. Jsou aspekty stejného pole. Elektromagnetického pole. A to pole může vlnit. Může vibrovat. Může vytvářet vlny, které cestují prostorem. Vlny, které se pohybují rychlostí? Počkej na to. 300 000 kilometrů za sekundu. Rychlost světla. Počkej? Maxwell si uvědomuje. Světlo je elektromagnetická vlna. Světlo není oddělená věc. Je to elektromagnetické pole oscilující, vibrující, pohybující se prostorem. Když vidíš paprsek světla, vidíš elektromagnetické pole ve stavu oscilace. A to mění všechno, protože teď máme nový způsob, jak přemýšlet o realitě. Nejsou to jen částice pohybující se ve vakuu, jsou to pole vyplňující prostor a částice jsou něco, co pole dělají. Ale to nás vede ke kritické otázce. Pokud je světlo vlna v elektromagnetickém poli a vlny přenášejí energii, tak je energie vlastností pole? Nebo je to pole samo energie? A tady se všechno stává podivným, protože ukazuje se, že pole mají energii. Můžeš ji vypočítat, můžeš ji změřit. Silné elektromagnetické pole má více energie než slabé. Ale pak se fyzici začali dívat blíže, na kvantovou úroveň. A co našli, zničilo jakoukoliv jednoduchou představu o tom, co je energie. Protože na kvantové úrovni pole dělají něco nemožného. Vytvářejí částice z ničeho a ničí je zpět do ničeho celou dobu. V každém bodě prostoru, nepřetržitě, vakuum, prázdný prostor, vře energií, částice se objevují a mizí, vznikají z vakua a vracejí se do vakua ve zlomcích sekundy tak malých, že se vymykají představivosti. A každá z těchto částic, má energii. Energii, která přichází přesně odkud? Z pole, z vakua, z ničeho, nebo z něčeho hlubšího, čemu jsme ani nezačali rozumět? Vítej v kvantové fyzice, kde všechno, o čem jsi si myslel, že o energii víš, se stává tekutým. OK, nadechněme se na chvíli, protože vím, že se to stává intenzivním. A bude to ještě intenzivnější. Ale potřebuji, abys něco pochopil, než budeme pokračovat. Kvantová fyzika má špatnou pověst. Lidé si myslí, že je mystická, že je nepochopitelná, že ji mohou rozumět jen géniové s doktoráty. A to je částečně pravda.
je těžká. Nebudu ti lhát. Je pravděpodobně nejvíce protiintuitivní věc, kterou lidská věda objevila. Ale není magická. Není mystická. A můžeš pochopit základní koncepty, pokud jsi ochoten pustit některé předpoklady o tom, jak funguje realita. Tak to uděláme společně. Ponoříme se do kvantového světa. A uvidíme, co nám říká o energii. 1900. Max Planck se snaží vyřešit otravný problém. Problém černého tělesa. Bez zacházení do příliš mnoha technických detailů, v podstatě horké objekty vyzařují světlo. A klasická fyzika předpovídala, že by měly vyzařovat nekonečné množství energie na vysokých frekvencích. Což je zjevně nepravda. Horké objekty nevybuchují s nekonečnou energií. Tak něco bylo špatně s rovnicemi. A Planck objevil řešení. Ale bylo to řešení tak podivné, že tomu ani on sám zpočátku nevěřil. Objevil, že energie není spojitá. Přichází v balíčcích, v diskrétních množstvích, v kvantech, jako peníze. Nemůžeš mít půl haléře. Peníze přicházejí v minimálních jednotkách. Energie také. Můžeš mít 1 kvantum energie, nebo 2 kvanta, nebo 3, ale nemůžeš mít 1,5 kvanta. Energie je kvantována. A to je divné. Velmi divné. Protože to znamená, že pokud má elektron v atomu určitou energii a chce mít více energie, nemůže prostě postupně zvyšovat svou energii. Musí skočit z jedné energetické úrovně na další, bez procházení prostředkem. Je to, jako bys byl ve 2. patře budovy a chtěl jít do 3. patra, ale neexistovaly by schody. Můžeš se pouze teleportovat. 2. patro, 3. patro. Nic mezi tím. To je jen začátek. 1905. Zase Einstein. Vždy Einstein. Einstein se dívá na fotoelektrický efekt. Když světlo narazí na určité kovy, uvolňuje elektrony. Jednoduché. Ale je tam podivný detail. Energie uvolněných elektronů nezávisí na intenzitě světla. Závisí na frekvenci. Modré světlo uvolňuje energetičtější elektrony než červené světlo. I když je červené světlo jasnější. Proč? Einstein navrhuje něco radikálního. Říká, že světlo není jen vlna. Je to také částice. Fotony. Každý foton nese kvantum energie. A energie každého fotonu závisí na frekvenci světla. Modré světlo má vyšší frekvenci. Takže každý foton modrého světla má více energie. Červené světlo má nižší frekvenci. Fotony s méně energií. A když foton narazí na elektron, předá mu všechnu svou energii najednou. Všechno nebo nic. To je znepokojující. Protože světlo se chová jako vlna, když cestuje. Můžeš vytvořit interferenci, vzory vln. Ale chová se jako částice, když interaguje. Jako malé kulečníkové koule narážející do elektronů. Co to je? Vlna nebo částice? Odpověď je obojí. A ani jedno. Světlo je něco fundamentálnějšího. Něco, co nemá ekvivalent v naší každodenní zkušenosti. Je to excitace kvantového elektromagnetického pole. Když je pole excitováno určitým způsobem, chová se jako vlna. Když interaguje s hmotou, chová se jako částice. Ale ve skutečnosti je to pole. Vždy to bylo pole. A tady je část, která ti rozbije mozek. Elektrony jsou také vlny. Všechno jsou vlny. Protony, neutrony, kvarky, ty, já. Všechno ve vesmíru má asociovanou vlnovou délku, frekvenci, vlnovou povahu. Je to jen tak, že velké objekty jako my mají vlnové délky tak neuvěřitelně malé, že kvantové efekty jsou neviditelné. Ale na fundamentální úrovni jsme vlny. Vlny v polích.
A teď se dostáváme k jádru věci. Pokud je všechno vlny v polích, co je energie? Protože vlny mají energii. Můžeš ji vypočítat. Vlna s vyšší frekvencí má více energie. Vlna s větší amplitudou také má více energie. Ale samotná vlna je porucha v poli. Tak, je energie vlastností poruchy? Nebo je to porucha sama je projevená energie? A tady je věc, která mi pokaždé vyhodí mozek, když o tom přemýšlím. V kvantové teorii pole, která je nejfundamentálnější teorií, kterou máme, částice nejsou skutečně částice. Jsou excitace polí, která prostupují celý prostor. Pole elektronů, pole kvarků, elektromagnetické pole, Higgsovo pole. Tato pole jsou všude. Vždy. Vyplňují každý kubický centimetr vesmíru. A když je jedno z těchto polí excitováno, když osciluje určitým způsobem. Vidíme částici. Elektron není pevná kulička. Je to vlna v poli elektronů. Foton není balíček světla. Je to vlna v elektromagnetickém poli. A tyto vlny, tyto excitace, mají energii. Jsou energie. Takže když se znovu podíváš na svou ruku, atomy, které ji tvoří, jsou vyrobeny z elektronů a kvarků. Ale ty elektrony a kvarky nejsou pevné objekty. Jsou to vlny, vibrace, oscilace v kvantových polích. Tvoje ruka je doslovně energie uspořádaná ve vzorech. Vzory vln v polích, interagující mezi sebou složitými způsoby, vytvářející iluzi pevnosti. Ale není tam nic pevného. Pouze energie. Vždy to byla pouze energie. A to nás vrací k E rovná se mc na druhou. Protože teď rozumíme tomu, co Einstein skutečně říkal. Neříkal, že hmotnost se může přeměnit na energii. Říkal, že hmotnost je energie. Specifická forma energie. Energie kondenzovaná ve stavu, který vypadá jako hmota. Ale je to energie konec konců. Vesmír nemá dva typy věcí. Hmotu a energii. Má pouze energii. A energie se může projevovat v různých formách. Jako vlny cestující rychlostí světla. Fotony. Bez hmotnosti. Nebo jako vlny oscilující na místě. Elektrony. S hmotností. Ale všechno, absolutně všechno, je energie. A teď poslední otázka. Otázka, která nás zavede do největší hloubky. Pokud je všechno energie, odkud ta energie pochází? Proč existuje? A co se děje s energií, kterou nemůžeme vidět? Protože ukazuje se, že to, co můžeme vidět, co můžeme měřit, čemu rozumíme, je pouze 5% vesmíru. Dalších 95% je temné, tajemné, nepochopitelné. A mění to všechno. OK, pauza. Potřebuji, abys zpracoval to, co jsme právě viděli. Protože jsme překročili práh. Bod, odkud není návratu. Už nejsme ve světě klasické fyziky, pevných objektů a jednoduchých sil. Jsme jinde, hlouběji, podivněji. A to, co přichází teď, to, co přichází, bude zpochybňovat každou intuici, kterou máš o realitě. Protože až dosud jsme mluvili o energii, kterou můžeme vidět, kterou můžeme měřit, které rozumíme. Víceméně. Kinetická energie, potenciální energie, elektromagnetická pole, kvantové vlny. Těžké věci, ano, ale alespoň víme, že existují. Můžeme dělat experimenty, můžeme předpovídat výsledky, ale existuje jiný typ energie. Energie, kterou jsme nikdy přímo neviděli, která neinteraguje se světlem, která prochází obyčejnou hmotou, jako by neexistovala. A ta energie tvoří většinu vesmíru. Temná hmota, 27% vesmíru. Temná energie, 68% vesmíru. 95% kosmu je temné, neviditelné, tajemné. A obyčejná hmota, atomy, hvězdy, planety,
ty, já, jsme pouze 5%. Jsme menšina. Výjimka. Zbytek. Dovol mi to zopakovat, protože je to důležité. Všechno, co můžeš vidět, když se díváš na noční oblohu. Všechny hvězdy, všechny galaxie, miliardy galaxií s miliardami hvězd každá. To všechno je 5%. Zbytek vesmíru je vyroben z něčeho, čemu ani nerozumíme. A to není spekulace, to není bláznivá teorie. Víme to, protože vidíme jeho účinky. Vidíme galaxie rotující příliš rychle pro viditelnou hmotnost, kterou obsahují. Vidíme vesmír expandující stále rychleji, když by měl zpomalovat. Je tam něco venku, něco masivního, něco energetického a nemáme tušení, co to je. Tak tady je plán pro to, co přichází. Nejprve prozkoumáme temnou hmotu. Co víme, co nevíme. Proč je tak důležitá pro pochopení struktury vesmíru? Pak temnou energii. Tady se věci stávají skutečně podivnými, protože temná energie dělá něco, co by nemělo být možné. Vytváří antigravitaci. Tlačí samotný prostor. Způsobuje, že se vesmír expanduje rychleji a rychleji. A nakonec spojíme všechno dohromady. Uvidíme, jak obyčejná energie, temná hmota a temná energie jsou částí stejného příběhu. Příběhu o fundamentální povaze existence. Příběhu, který končí odhalením, které změní, jak vidíš sebe a vesmír. Protože na konci této cesty pochopíš něco, co jen velmi málo lidí skutečně chápe. Že nejsi oddělený pozorovatel, dívající se na vesmír zvenčí. Jsi vesmír sám. V lidské formě. Každý dech, který bereš. Každá myšlenka, kterou máš. Každá zkušenost, kterou prožíváš. Je to vesmír zažívající sám sebe. Skrze tebe. Ale než se tam dostaneme, musíme mluvit o temnotě. 1933. Švýcarský astronom jménem Fritz Zwicky studuje kupou Koma. Skupinu galaxií asi 320 milionů světelných let od Země. A Zwicky si všimne něčeho podivného. Galaxie v kupě se pohybují příliš rychle. Příliš rychle pro množství viditelné hmotnosti, kterou může vidět. Provede výpočty. Pokud se galaxie pohybují touto rychlostí s pouze hmotností viditelných hvězd, měly by vyletět z kupy. Rozptýlit se do prostoru, ale nedělají to. Zůstávají pohromadě. Gravitačně spojené. Což znamená, že tam je více hmotnosti. Mnohem více. Hmotnost, kterou nemůže vidět. Zwicky ji nazývá temná hmota. Dunkle materie v němčině. A po desetiletí mu nikdo nevěří. Je to směšná myšlenka. Neviditelná hmota, která nevyzařuje světlo, která tvoří většinu hmotnosti vesmíru? Absurdní. Kromě toho, že 1970. Vera Rubin začíná studovat rotační křivky galaxií. Když se galaxie otáčí, hvězdy na vnějším okraji by se měly pohybovat pomaleji než ty v centru, jako planety ve sluneční soustavě. Merkur obíhá rychle. Neptun obíhá pomalu. Ale galaxie to nedělají. Hvězdy na vnějším okraji se pohybují stejnou rychlostí jako ty uvnitř. Jako by tam bylo obrovské množství neviditelné hmotnosti, táhnoucí se daleko za viditelné hvězdy. Udržující vnější hvězdy v rychlé oběžné dráze. A Rubin měří galaxii za galaxií. Desítky, stovky. Všechny ukazují stejný vzor. Všechny mají hala temné hmoty. Obrovská, neviditelná, ale úplně skutečná. Temná hmota není bláznivá teorie. Je to pozorovací fakt. Něco je tam venku, něco masivního, něco, co generuje gravitaci, ale neinteraguje se světlem a tvoří 85% veškeré hmoty ve vesmíru. Dovol mi to říct znovu. 85%. Všechna obyčejná hmota, atomy vodíku, uhlíku, kyslíku, železa,
Všechno, co je vyrobeno z protonů, neutronů a elektronů, je pouze 15% celkové hmoty. Temná hmota je většina. Ale co to je? To je otázka, která trápí fyziky 50 let. Protože tady je ta věc. Nevíme. Nemáme tušení. Postavili jsme masivní detektory podzemí, chráněné před kosmickým zářením, čekající na zachycení částice temné hmoty. Nic. Hledali jsme signály temné hmoty, anihilující se v centru galaxie. Nic. Navrhli jsme desítky teorií. WIMPs, axiony, sterilní neutrina, samopohánějící temná hmota. Nic potvrzeného. Temná hmota je tam. Víme to. Můžeme ji mapovat skrze její gravitační účinky. Ale co to je? To je záhada. A to by mělo být znepokojující, protože to znamená, že většina hmotnosti vesmíru, většina energie ve formě hmotnosti je něco, co jsme nikdy neviděli, nikdy se nedotkli, nikdy přímo nezjistili. Vesmír je vyroben hlavně z něčeho neznámého. Ale počkej, stává se to horším, protože temná hmota, i když je tajemná, se alespoň chová předvídatelně. Má hmotnost, generuje gravitaci, shlukuje se do galaxií. Je neviditelná, ano, neznámá, ano, ale alespoň dodržuje pravidla. Temná energie pravidla nedodržuje. Temná energie dělá něco, co odporuje všemu, co jsme si mysleli, že víme o gravitaci. Tlačí vesmír, odděluje ho, zrychluje jeho expanzi. A to by nemělo být možné. Gravitace přitahuje. Vždy. Je to přitažlivá síla. Hmota přitahuje jinou hmotu. Galaxie přitahují jiné galaxie. Vesmír by měl zpomalovat svou expanzi. Gravitace veškeré té hmoty by měla všechno táhnout zpět. Ale nedělá to. Vesmír se expanduje rychleji. Zrychluje. Jako by něco tlačilo. Antigravitace. Tlak samotného prostoru. A ať je to cokoliv. Je to 68% celého vesmíru. Dominantní složka. Většinová energie. A nemáme ani nejmenší tušení, co to je. To je ponižující, víš? Strávili jsme staletí budováním fyziky, pochopením zákonů vesmíru, výpočtem oběžných drah, štěpením atomů, posíláním sond k jiným planetám. A ukazuje se, že rozumíme méně než 5% vesmíru. Zbytek je temný. Ale tady je věc, která mě fascinuje. Ta temnota, ta neznalost. Je místo, kde je hranice. Je to místo, kde se věda stává dobrodružstvím. Je to místo, kde bychom mohli objevit něco tak fundamentálního, tak revolučního, že to změní všechno, čemu věříme o realitě. Takže jdeme do temnoty, prozkoumáme to, co víme, a to, co nevíme. A uvidíme, jak to všechno je částí stejného příběhu o energii. Tak, co víme o temné energii? Téměř nic. Ale dovol mi ukázat ti to málo, co víme. A věř mi, i to málo je absolutně ohromující. 1998. 2 týmy astronomů studují supernovy typu 1A, exploze hvězd, které mají předvídatelný jas. Jsou jako standardní svíce ve vesmíru. Pokud víš, jak jasná by supernova měla být, a změříš, jak jasná se zdá ze Země, můžeš vypočítat, jak daleko je. Jednoduché, ne? A pomocí těchto supernov jako ukazatelů vzdálenosti chtěli astronomové změřit, jak rychle se vesmír expanduje. A důležitěji, chtěli vědět, jestli se expanze zpomaluje. Protože po velkém třesku se vesmír začal expandovat. Jasné. Velký výbuch. Všechno letí ven. Ale gravitace veškeré té hmoty by měla expanzi zpomalovat, jako když hodíš míč nahoru. Gravitace ho zpomaluje. Otázka byla, o kolik se to zpomaluje?
A odpověď, kterou našli, odpověď byla: nespomaluje se, zrychluje se. Počkej, co? Vesmír se expanduje rychleji a rychleji s časem. Jako bys hodil míč nahoru a místo zpomalování gravitací by zrychloval. Rychleji a rychleji. Vzdalující se stále více. To nedává smysl. Porušuje to všechno, co jsme věděli o gravitaci. Ale data byla jasná. Vzdálené supernovy byly dál, než se očekávalo. Vesmír se expandoval více, než by měl. Něco tlačilo. A to něco nazvali temnou energií. Ale ten název je zavádějící, protože temná energie zní, jako by to byl speciální typ energie, jako elektrická energie nebo jaderná energie. Ale není to to. Je to spíše vlastnost samotného prostoru. Představ si, že prázdný prostor má energii. Vnitřně. Jen tím, že existuje. A když se vesmír expanduje, vytváříš více prostoru. Více prostoru znamená více temné energie. A více temné energie znamená více tlaku. Více zrychlené expanze. Je to zpětnovazební cyklus. Čím více se vesmír expanduje, tím více je temné energie. A více temné energie znamená více expanze. A to je děsivé. Protože to znamená, že se vesmír bude expandovat navždy. Zrychlující stále více. Galaxie se budou vzdalovat tak daleko od sebe, že nakonec každá galaxie bude sama ve tmě. Světlo z jiných galaxií nás nikdy nedostihne, protože prostor mezi námi se expanduje rychleji než rychlost světla. Za stovky miliard let jakákoliv existující civilizace se podívá na noční oblohu a uvidí pouze svou vlastní galaxii. Nic dalšího. Totální temnotu ve všech směrech. A nakonec hvězdy zemřou. A nebude dost plynu na tvorbu nových hvězd. A vesmír se stane studeným, temným, prázdným. Tepelná smrt. Konec všeho. Ale počkej, nebuď depresivní ještě. Chybí mnoho miliard let do toho. A kromě toho, ani nevíme, jestli je temná energie konstantní. Mohla by se časem měnit. Mohla by zesílit. Nebo zeslabit. Mohla by se dokonce obrátit. Nevíme. Protože znovu, nevíme, co temná energie je. Nejjednodušší vysvětlení je, že je to energie vakua. Vnitřní energie prázdného prostoru. V kvantové fyzice o tom mluvíme. Vakuum není skutečně prázdné. Je plné virtuálních částic, objevujících se a mizejících celou dobu. A tyto virtuální částice přispívají energii. Energii vakua. Takže možná temná energie je prostě to. Energie kvantového vakua. Dokonalé. Problém vyřešen. Kromě toho, že když provedeš výpočty, kolik energie vakua by mělo být podle kvantové teorie pole. Číslo, které dostaneš, je 120 řádů velikosti větší než pozorovaná temná energie. 120. To je jednička následovaná 120 nulami. Je to nejhorší předpověď v historii fyziky. Teorie říká, že energie vakua by měla být obrovská. Tak obrovská, že vesmír by ani nemohl existovat. Ale změříme ji a je téměř nula. Téměř, ale ne přesně nula. Je to malá, ale pozitivní hodnota. Dost na to, aby způsobila, že se vesmír expanduje rychleji. A nikdo, absolutně nikdo, nechápe proč. Toto se nazývá problém kosmologické konstanty. A je to jeden z nejhlubších problémů v moderní fyzice. Proč je energie vakua téměř nula? Ale ne přesně nula. Existuje nějaký mechanismus, který ruší téměř všechnu energii kvantového vakua, ale nechává trochu? Nebo temná energie nemá nic společného s kvantovým vakuem a je to něco úplně jiného? Nevíme. A to mě vrací k centrálnímu bodu. Když mluvíme o energii, když se snažíme pochopit, co energie je, narážíme na tuto zeď znovu a znovu.
Můžeme ji měřit, můžeme ji vypočítat, můžeme sledovat její stopu skrz transformace, ale její fundamentální povaha, ta zůstává nepolapitelná. Kinetická energie je snadná pochopit. Pohybující se věci. Dává to intuitivní smysl. Pole jsou abstraktnější. Ale OK, můžeme je vizualizovat. Čáry síly, vlny. Kvantové částice jsou vlny v polích. To je už divné. Ale můžeme s tím pracovat matematicky. Ale temná energie. Energie prázdného prostoru, to vzdoruje veškeré intuici. Dovol mi ti říct něco osobního. Poprvé, kdy jsem tomu skutečně porozuměl, když jsem skutečně zpracoval, že 95% vesmíru je něco, čemu nerozumíme. Cítil jsem se malý, bezvýznamný. Všechny naše znalosti, všechna věda, všechna technologie, chytré telefony, vesmírné cesty, medicína, inženýrství, to všechno je založeno na pochopení 5%. 5% vesmíru, které je obyčejná hmota. Zbytek je záhada. A pak jsem o tom přemýšlel jinak. A uvědomil jsem si, to je krásné, protože to znamená, že teprve začínáme. Že je tolik k objevení. Tolik, o čem ani nevíme, že to nevíme. Věda není téměř dokončena. Nejsme blízko konce. Jsme na začátku. A to je vzrušující. Tak, vraťme se k původní otázce. Z čeho je energie vyrobena? Viděli jsme, že energie není věc. Není to hmota. Není to substance. Je to spíše vlastnost. Množství, které se zachovává, které proudí, které se transformuje. Ale to nám pořád neříká, co je. A myslím, že problém je, že klademe špatnou otázku. Ptáme se, z čeho je energie vyrobena. Jakoby energie byla objekt vyrobený z něčeho fundamentálnějšího. Ale možná energie je to fundamentální. Možná energie není vyrobena z ničeho. Je základní stavební jednotkou, primární realitou a všechno ostatní. Hmota, síly, prostor, čas jsou projevy energie. Různé způsoby, jakými se energie organizuje, kondenzuje, vyjadřuje, jako voda. Voda není vyrobena z něčeho fundamentálnějšího než H2O. H2O je voda. A led, kapalná voda a pára jsou všechny formy vody. Různé stavy, ale stejná fundamentální substance. Možná je vesmír takový. Fundamentální energie. A všechno, co vidíme, částice, vlny, pole, hmota, světlo, prostor, čas, jsou stavy energie. A to nás vede k něčemu hlubokému. Něco, co fyzici pronásledují téměř 100 let. Teorie všeho. Jedna rovnice, jedna myšlenka. Jeden sjednocující princip, který vysvětlí všechno ve vesmíru jako projevy něčeho fundamentálního. A pokaždé, když se přiblížíme, pokaždé, když si myslíme, že to máme, realita nám ukáže něco nového, něco hlubšího, něco, co jsme nečekali. Obecná relativita sjednotila prostor a čas. Ukázala, že jsou aspekty stejné věci. Časoprostor. Kvantová mechanika sjednotila částice a vlny. Ukázala, že jsou aspekty stejného fenoménu. Kvantová pole. Kvantová elektrodynamika sjednotila elektřinu, magnetismus a světlo. Všechno stejné elektromagnetické pole. Elektroslabá teorie sjednotila elektromagnetismus a slabou jadernou sílu. Stejný původ. Různé projevy. Pokaždé sjednocujeme. Ukazujeme, že věci, které se zdály oddělené, jsou ve skutečnosti totéž. A energie je v centru všeho tohoto. Protože v každém sjednocení to, co skutečně děláme, je ukazování, jak se různé formy energie vztahují. E rovná se mc na druhou sjednotilo hmotnost a energii. Maxwellovy rovnice sjednotily elektrická a magnetická pole.
Kvantová mechanika ukázala, že všechny částice jsou excitace energetických polí. Všechno se vrací k energii. A to mě vede k přemýšlení, co když energie není jen to fundamentální? Co když je to jediné? Co když neexistuje skutečně hmota, pole, částice, pouze energie projevující se v různých formách? Co když celý vesmír, všechna realita, je energie zažívající sama sebe? Protože o tom přemýšlej. Jsi energie, uspořádaná do atomů, atomy uspořádané do molekul, molekuly do buněk, buňky do tkání, tkáně do orgánů, orgány do těla. A to tělo má mozek. A ten mozek generuje vědomí, myšlenku, zkušenost. Ale to všechno, každý krok té hierarchie, je energie. Energie z velkého třesku. Energie, která proudila, transformovala se, organizovala se po 13 miliard 800 milionů let. A teď je ta energie ty. Vědomí, myslící, ptající se na svou vlastní povahu. Vesmír se doslovně poznává sám. Skrze tebe. A to je to, co prozkoumáme v další sekci. Jak se energie stala vědomou? Jak jsme přešli od kvantových polí k tomuto? Ke zkušenosti, k mysli. Protože to je možná nejhlubší otázka ze všech. Ne jen z čeho je energie vyrobena, ale jak energie vytváří vědomou zkušenost. A odpověď. Odpověď ti vyhodí mozek. OK, uděláme něco, co se ti může zdát divné. Vzdálíme se od fyziky na chvíli. A budeme mluvit o něčem, co normálně nezvažujeme, když mluvíme o energii. Vědomí. Tvá subjektivní zkušenost. Fakt, že je něco, co se cítí být tebou. Protože tady je spojení, které chci, abys viděl. Pokud je celý vesmír energie, a ty jsi součást vesmíru, pak jsi energie, ale ne jen inertní energie, ne jen částice odskakující, ne jen pole oscilující. Jsi energie, která je vědomá sama sebe. Energie, která myslí, která cítí, která se ptá na svou vlastní povahu. Jak je to možné? To je těžký problém vědomí. Hard problem, jak to nazývají filozofové. Není těžké vysvětlit, jak mozek zpracovává informace. To je mechanika. Neurony vypalující, elektrické signály, chemie. Těžké je vysvětlit, proč existuje zkušenost. Proč, když neurony vypalují určitým způsobem, vidíš červenou barvu, cítíš bolest, zažíváš radost? Proč nejsme jen filozofičtí zombíci, složití roboti zpracovávající informace bez vnitřní zkušenosti? Proč je někdo doma? A tady je spojení s energií, které mě fascinuje. Všechno ve tvém mozku, každá myšlenka, každý věm, každá vzpomínka je zakódováno v energii. Elektrická energie pohybující se skrz neurony. Chemická energie v neurotransmiterech. Energie v konfiguraci molekul. Tvé vědomí, ať je to cokoliv, je vyrobeno z energie. Ne v metaforickém smyslu. Doslovně. Vzory neuronální aktivity, které odpovídají tvé vědomé zkušenosti, jsou vzory energie. Když vidíš červený květ, určité skupiny neuronů se aktivují. Energie proudí skrz specifické okruhy. Když si vzpomeneš na někoho, koho miluješ, aktivují se jiné okruhy. Různé vzory energie. Celá tvá mysl, celý tvůj mentální život je uspořádaná energie. A to vyvolává znepokojující otázku. Pokud je vědomí energie uspořádaná určitým způsobem, mohly by existovat jiné způsoby organizace energie, které také vytváří vědomí? Mohl by být dostatečně složitý počítač vědomí? Mohlo by být vědomí fundamentální vlastností samotného vesmíru? Jsou filozofové a vědci, kteří si myslí, že ano. Že vědomí nevzniká pouze z biologických mozků. Že by to mohlo být něco fundamentálnějšího. Panpsychismus, tak to nazývají.
Myšlenka, že vědomí nebo něco podobného je přítomno ve veškeré hmotě. Ne, že elektron je vědomý jako ty, ale že má nějakou proto primitivní formu vnitřní zkušenosti. A když se milionů částic organizují do složitých systémů jako mozky, to proto vědomí se zesiluje. Organizuje se. Stává se složitým. Stává se tebou. Teď nevím, jestli je panpsychismus pravda. Mnoho vědců si myslí, že je to spekulace bez důkazů. Ale co vím, je toto. Vědomí existuje. To je nepopiratelné. Zažíváš ho právě teď. A vědomí je vyrobeno z energie. Vzory energie ve tvém mozku. Takže nějakým tajemným způsobem energie se může organizovat takovým způsobem, že se stává vědomou sama sebe. A to je extraordinární. Přemýšlej o tom. Před 13 miliardami 800 miliony let byl velký třesk. Čistá energie. Expandující. Ochlazující se. Ta energie se kondenzovala do částic. Kvarky. Elektrony. Částice se kombinovaly do atomů. Vodík. Helium. Atomy se shlukly do hvězd. Hvězdy fúzovaly těžší atomy. Uhlík, kyslík, dusík. Hvězdy explodovaly. Rozptýlily tyto atomy do prostoru. Atomy se kondenzovaly do nových hvězd. Planet. Na alespoň jedné planetě, Zemi, se tyto atomy organizovaly do složitých molekul. Molekuly se organizovaly do buněk. Buňky evoluovaly. Staly se složitějšími. Vyvinuly nervové systémy. Mozky. A nakonec, ty mozky se staly dostatečně složité na to, aby byly vědomé. Aby měly zkušenost. Aby se ptali na vesmír. Aby se ptali na sebe. A to všechno. Každý krok té cesty byla energie reorganizující se. Energie z velkého třesku. Nikdy se nevytvořila nová energie. Nikdy se nezničila. Pouze se transformovala. Znovu a znovu. A teď je ta energie ty. Vědomí. Myslící. Ptající se, z čeho je vyrobena. Jsi doslovně vesmír poznávající sám sebe. A to není poetická metafora. Je to doslovná fyzika. Jsi 13 miliard 800 milionů let energie, transformující se, organizující se, stávající se složitější, až se stala vědomou. A to nás vede k nejhlubší otázce ze všech. Proč? Proč energie vůbec existuje? Proč je něco místo ničeho? Odkud energie přichází? A kam jde? Protože jsme mluvili o zachování. Energie se nevytváří ani neničí, ale to jen posouvá otázku o krok zpět. OK, energie je věčná. Vždy existovala, vždy bude existovat. Ale proč vůbec existuje? A ta otázka nás zavede do největší hloubky, kam můžeme jít. Na hranici lidského poznání. A dál. Jsme v nebezpečném teritoriu teď. Protože klademe otázky, které možná nemají odpověď. Alespoň ne odpovědi, které můžeme vědecky ověřit, ale položíme je stejně. Protože jsou to nejdůležitější otázky. Proč existuje něco místo ničeho? Filozofové s touto otázkou bojují tisíciletí. A upřímně, pořád nemáme dobrou odpověď. Ale můžeme prozkoumat, co víme a co spekulujeme a vidět, kam nás to zavede. Začněme s velkým třeskem. Většina lidí si myslí o velkém třesku jako o výbuchu. Jako by byl bod v prázdném prostoru, který explodoval. Ale toto není. Velký třesk byla expanze samotného prostoru. Ne výbuch v prostoru. Expanze prostoru. A před velkým třeskem? No, před možná nedává smysl. Protože samotný čas začal s velkým třeskem. Ptát se, co bylo před velkým třeskem, je jako ptát se, co je severně od severního pólu. Otázka nedává smysl, protože severně přestává mít význam na severním pólu.
Stejným způsobem před přestává mít význam před velkým třeskem. Ale můžeme se ptát, odkud přišla energie velkého třesku? A tady se věci stávají skutečně podivnými, protože podle některých teorií celková energie vesmíru by mohla být nula. Počkej, nula? Jak může být nula, když jsou hvězdy, galaxie, temná energie, všechno? Tady je ten trik. Energie existuje v mnoha formách a některé mají pozitivní znaménko, jiné mají negativní znaménko. Hmotnost má pozitivní energii. E rovná se mc na druhou. Hmota přispívá pozitivní energii vesmíru, ale gravitační energie gravitační konfigurace, je negativní. Když dáš dohromady dvě hmotnosti, uvolníš gravitační energii. Konfigurace má méně energie než oddělené hmotnosti. A když provedeš výpočty, když sečteš všechnu pozitivní energii hmoty a všechnu negativní energii gravitace, mohly by se vyrušit. Celkový součet by mohl být nula. To znamená, že vesmír by mohl být doslovně fluktuace z ničeho. Objeví se pozitivní energie, ale současně se objeví stejná negativní energie. Celkový součet zůstává nula. Neporušuje se žádný zákon zachování. Celková energie před velkým třeskem byla nula. Celková energie po velkém třesku je nula. Jen teď je energie distribuována v hmotě, světle, polích a gravitaci. To je znepokojující, protože to znamená, že celý vesmír, všechno, co existuje, by mohl být kosmický bezplatný oběd. Free lunch, jak řekl fyzik Alan Guth. Nebyla potřeba žádná energie k vytvoření vesmíru, protože vesmír má celkovou energii nula. Bylo potřeba pouze fluktuace, porucha kvantového vakua a bum, velký třesk, vesmír. Ale to vyvolává další otázku. Proč došlo k té fluktuaci? A proč došlo způsobem, jakým došlo? S přesnými fyzikálními konstantami, které umožňují existenci atomů, hvězd, planet, života. Protože tady je znepokojující věc. Fundamentální konstanty vesmíru. Rychlost světla, gravitační konstanta, náboj elektronu. Všechny se zdají být dokonale vyladěny pro umožnění života. Změň kteroukoliv z nich trochu, 1%. A vesmír by nemohl mít život. Hvězdy by se netvořily. Atomy by nebyly stabilní. Chemie by nefungovala. To se nazývá problém jemného nastavení. A existují v podstatě 3 vysvětlení. Vysvětlení 1. Náhoda. Prostě jsme měli štěstí. Konstanty jsou takové, jaké jsou, náhodou. A ukázalo se, že umožňují život. Je to možné, ale cítí se to neuspokojivě, že? Je to, jako bys vyhrál kosmickou loterii. Možné, ale nepravděpodobné. Vysvětlení 2. Design. Nějaká inteligence nebo síla nastavila konstanty záměrně, aby umožnila život. Bůh. Designer. Něco. To je náboženská odpověď. A nemohu ji vědecky vyloučit, protože pokud byl designer, operoval před nebo mimo vesmír, mimo dosah vědy. Ale také to nemohu ověřit. Je to víra, ne věda. Vysvětlení 3. Multivesmír. Je mnoho vesmírů. Možná nekonečně mnoho. Každý s různými fyzikálními konstantami. Většina je sterilní. Bez života. Bez složitosti. Ale v některých, čistě statistickou náhodou, jsou konstanty správné. A my jsme zjevně v jednom z těch, protože bychom nemohli existovat v těch ostatních. To se nazývá antropický princip. Pozorujeme pouze vesmíry, které umožňují pozorovatele. Multivesmír je podivná myšlenka, protože je nemůžeme vidět. Jiné vesmíry, pokud existují, jsou kauzálně odpojené od našeho. Neexistuje způsob, jak k nim cestovat. Neexistuje způsob, jak je detekovat. Takže vědecky je téměř nemožné to ověřit. Ale existují některé teorie,
které predikují multivesmíry přirozeně. Kosmická inflace, například. Teorie, že velmi raný vesmír prošel extrémně rychlou exponenciální expanzí. Ta teorie predikuje, že různé oblasti prostoru by mohly inflovat v různých časech. A každá bublina inflace se stává vlastním vesmírem. Multivesmír bublin. Každá se svými vlastními fyzikálními zákony. Teorie strun také predikuje něco podobného. Krajinu možných vesmírů s různými konfiguracemi polí a částic. Takže multivesmír není jen bláznivá spekulace. Vzniká přirozeně z některých našich nejlepších teorií. Ale znovu. Nemůžeme to dokázat. A to mě frustruje. Protože jako vědec chci důkazy. Chci experimenty. Chci ověření. Ale když mluvíme o původu vesmíru, o tom, proč existuje něco místo ničeho, jsme na hranici vědecké metody. Protože věda je založena na pozorování, experimentu, opakovatelnosti. A nemůžeme pozorovat mimo vesmír. Nemůžeme experimentovat s velkými třesky. Nemůžeme opakovat původ reality. Tak, jsme uvíznutí? Existují fundamentální otázky o energii, o existenci, na které nikdy nebudeme schopni odpovědět? Možná, ale dovol mi ukázat ti něco, co mi dává naději. Něco, co naznačuje, že ještě je mnoho k objevení. Temná energie. Pamatuješ si, že jsme o ní mluvili? 68% vesmíru. Tlačící všechno. Zrychlující expanzi. No, máme nápad. Mohla by to být kosmologická konstanta. Vnitřní vlastnost prázdného prostoru. Ale mohlo by to být také něco dynamického. Něco, co se mění s časem. Někteří fyzici to nazývají kvintesence. Pole temné energie, které se mění. A pokud kvintesence existuje, pokud temná energie není konstantní, pak by mohly být dramatické důsledky pro budoucnost vesmíru. Mohla by zeslabit a zrychlená expanze by se zpomalila, nebo by mohla zesílit. A expanze by se zrychlila tak, že nakonec roztrhne samotný prostor. Big Rip. Velké roztržení. Scénář, kde se temná energie stane tak silnou, že nejprve oddělí kupy galaxií. Pak se rozpadnou samotné galaxie, hvězdy jsou vytrženy ze svých oběžných drah. Pak jsou zničeny sluneční soustavy. Planety se vzdalují od svých hvězd. Pak se roztrhnou samotné planety. Atomy se oddělí. A nakonec i jednotlivé atomy se roztrhnou. Protony, neutrony, elektrony, všechno oddělené. Definitivní konec. Vesmír roztrhávající sám sebe. Ale to je spekulace. Nevíme, jestli se Big Rip stane. Závisí to na tom, jak se temná energie vyvíjí. A znovu, nevíme, co temná energie je. Mohla by být konstantní, mohla by být dynamická, mohlo by to být něco úplně jiného, co jsme si ani nepředstavili. A ta nejistota, ta fundamentální neznalost o 95% vesmíru, by měla být pokořující, ale je také vzrušující, protože to znamená, že jsme v úsvitu poznání, ne v soumraku. Je tolik k objevení. Tolik, na co si ani neumíme položit otázku. A to mě vrací k původní otázce. Z čeho je energie vyrobena? Prozkoumali jsme tuto otázku ze všech úhlů. Kinetická energie, potenciální energie, pole, kvantové částice, E rovná se mc na druhou, temná hmota, temná energie. A pokaždé, když si myslíme, že rozumíme, realita nám ukáže další vrstvu, hlubší, tajemnější. Takže možná je otázka špatně formulována. Možná bychom se neměli ptát, z čeho je energie vyrobena. Možná bychom se měli ptát, co způsobuje, že energie existuje, nebo ještě hlouběji, co je samotná existence. Protože energie
Energie je pouze naše jméno pro něco fundamentálního o realitě. Něco, co se zachovává. Něco, co proudí. Něco, co se transformuje. Ale pojmenovat něco není to samé, jako tomu rozumět. A myslím, že se chystáme uvědomit si něco důležitého. Něco, co změní, jak vidíme celou tuto otázku. Ale než se tam dostaneme, potřebuji ti ukázat ještě jednu věc. Jednu věc o energii, které velmi málo lidí skutečně rozumí. A je to toto. Energie není reálná způsobem, jakým si myslíme, že je. Dovol mi vysvětlit, co tím myslím, protože to zní šíleně. Energie není reálná, ale poslouchej mě. Ve fyzice existuje něco, co se nazývá Noetherův teorém, pojmenovaný po Emmy Noether, brilantní matematičce 20. století. A tento teorém říká něco hlubokého. Říká, že pro každou symetrii v zákonech fyziky existuje odpovídající zachovaná veličina. Počkej, co to znamená? Symetrie je, když můžeš změnit něco, aniž bys změnil výsledek. Například, zákony fyziky jsou stejné dnes jako zítra. Fyzika se nemění s časem. To je časová symetrie. A Noetherův teorém říká, že tato časová symetrie odpovídá zachování energie. Energie se zachovává, protože se zákony fyziky nemění s časem. Přemýšlej o tom. Zachování energie není oddělený fundamentální zákon. Je to důsledek symetrie času. A je více symetrií. Zákony fyziky jsou stejné zde jako tam. Nemění se s pozicí. Tato prostorová symetrie odpovídá zachování hybnosti. Zákony fyziky jsou stejné bez ohledu na to, jakým směrem se díváš. Tato rotační symetrie odpovídá zachování momentu hybnosti. Všechny zachované veličiny, energie, hybnost, moment hybnosti, jsou důsledky symetrií. Nejsou to reálné věci. Jsou to vlastnosti, které vznikají ze struktury fyzikálních zákonů. A to je znepokojující, protože jsme mluvili o energii, jako by to byla substance, věc, něco fundamentální. Ale ukazuje se, že je to spíše matematické účetnictví. Způsob, jak sledovat, jak se věci mění konzistentně se symetriemi vesmíru. Znamená to, že energie není reálná? No, záleží na tom, čemu rozumíš pod reálné. Energie má reálné efekty. Můžeš cítit teplo, můžeš vidět světlo, můžeš měřit pohyb, ale samotná energie není substance. Není vyrobena z ničeho. Je to emergentní vlastnost. Vzor. Matematický vztah. A to mě vede k znepokojujícímu závěru. Možná celá realita je taková. Možná neexistují fundamentální substance. Nejsou žádné věci na dně. Pouze vzory, vztahy, symetrie, matematika. Hmota je kondenzovaná energie. E rovná se mc na druhou. Ale energie je emergentní vlastnost symetrií. A symetrie jsou, co? Matematické vzory? Abstraktní struktury? Takže na samém dně možná je vesmír matematika. Ne, že vesmír je popisován matematikou, to všichni víme. Ale že vesmír je matematika. Čistá struktura, čisté vztahy. Nic substančního vůbec. Jsou fyzici, kteří si to myslí. Max Tegmark například navrhuje hypotézu matematického vesmíru. Myšlenka, že fyzická realita a matematická struktura jsou identické. Že vesmír není popisován matematikou, je matematika. A to je koncepční závrať. Protože to znamená, že otázka, z čeho je vesmír vyrobený, nemá odpověď. Vesmír není vyrobený z ničeho. Je struktura, je vztah, je vzor. A my, ty a já, jsme vzory v té struktuře. Vzory dostatečně složité na to, aby byly vědomé sami sebe. A tady ztrácím půdu pod nohama. Protože pokud je to pravda, pokud je realita fundamentálně matematická, pokud je energie pouze emergentní vzor, pokud je hmota
pouze kondenzovaná energie. Pak, co jsem já? Jsem vzor. Konfigurace energie. Složitá matematická struktura, ale cítí se to jako víc než to, že? Je zkušenost, je vědomí, je něco, co se cítí být mnou. Odkud to přichází? Jak se matematický vzor stává vědomým? A to je otázka, na kterou věda pořád nemůže odpovědět. Můžeme sledovat energii od velkého třesku k tvému mozku. Můžeme vysvětlit, jak neurony vypalují, jak zpracovávají informace, ale nemůžeme vysvětlit zkušenost. Červenost, červené. Bolestivost, bolesti. Já. A možná je to v pořádku. Možná ne všechno musí mít odpověď. Možná je záhada součástí příběhu. Ale dovol mi ukázat ti něco. Perspektivu. Způsob, jak vidět to všechno, který mi dává klid. I uprostřed záhady. I bez konečných odpovědí. Protože i když nevíme, z čeho je energie vyrobena, i když nevíme, proč existuje něco místo ničeho, je něco, co víme. Něco hlubokého, něco krásného. A je to dost. Nadechni se. Protože jsme ušli dlouhou cestu a bylo to intenzivní. Viděli jsme, jak se energie transformuje. Ze světla na hmotu, z hmoty na pohyb, z polí na částice. Viděli jsme, jak všechno ve vesmíru, absolutně všechno, je energie projevená různými formami. Viděli jsme, že se energie zachovává, že se nikdy nevytváří ani neničí, že existovala od velkého třesku a bude existovat až do konce času. A viděli jsme záhady, temnou hmotu, temnou energii, jemné nastavení, problém původu. Ale teď tě chci vzít na jiné místo. Místo kontemplace, úžasu, spojení. Protože uprostřed všech těchto vědeckých záhad, uprostřed vší této složitosti je jednoduchá a krásná pravda. A je to tato, jsi starověký. Energie ve tvém těle, v každém atomu tvé bytosti, má 13 miliard 800 milionů let. Zrodila se ve velkém třesku. Strávila miliardy let jako záření. Fotony cestující raným vesmírem. Pak se kondenzovala do atomů. Jednoduchý vodík. Jeden proton. Jeden elektron. Ty atomy plovaly v prostoru miliony let. Až gravitace je stáhla dohromady. Kondenzovala je do mraků, do prvních hvězd. A v jádrech těch hvězd, pod neuvěřitelným tlakem a teplotou, atomy vodíku se slily. Staly se heliem, uhlíkem, kyslíkem, uvolňující energii, světlo, teplo. Ty hvězdy žily miliony let, svítily, transformovaly energii a pak zemřely, explodovaly v supernovách. Podívané kosmického světla a násilí a rozptýlili své atomy do prostoru, uhlík, kyslík, dusík, železo, prvky, které tě tvoří. Ty atomy znovu plovaly v mezihvězdných mracích dalších miliony let, až je gravitace znovu stáhla dohromady v novém mraku, který se kondenzoval, který vytvořil slunce a planety. Jedna z těch planet byla Země. A na Zemi ty atomy se rozpustily v oceánech. Začlenily se do skal, cirkulovaly v atmosféře a nakonec, skrze procesy, kterým pořád úplně nerozumíme, organizovaly se do složitých molekul, aminokyseliny, proteiny, RNA, DNA, život, první jednoduché buňky, před téměř 4 miliardami let. A pak evoluce. 3 miliardy 800 milionů let evoluce. Buňky, které se staly složitějšími, které vyvinuly jádra, které se asociovaly do mnohobuněčných organismů. Ryby, obojživelníci, plazy, savci, primáti, hominidi, lidé. A teď ty atomy vykované v mrtvých hvězdách před miliardami let.
Jsi ty. Jsi hvězdný prach. Ne metaforicky. Doslovně. Uhlík ve tvých svalech, kyslík v tvé krvi, dusík ve tvém DNA, vápník ve tvých kostech. Všechno bylo vykováno v jádru hvězd, které zemřely dříve, než slunce existovalo. Jsi starověký, jsi kosmický, jsi vesmír uspořádaný takovým způsobem, že může kontemplovat sám sebe. A to je extraordinární, protože podívej se, co se stalo. Velký třesk vytvořil energii. Nebo možná energie vždy existovala. Nevíme. Ta energie se ochladila, kondenzovala, organizovala. Nejprve do jednoduchých částic, pak do atomů, pak do hvězd. Hvězdy vytvořily těžší prvky, zemřely, rozptýlily ty prvky. Nové hvězdy, nové planety, složitá chemie, život, evoluce, rostoucí složitost. A teď, po 13 miliardách 800 milionech let, ta energie je vědomá. Jsi energie, která může myslet, cítit, milovat, tvořit, ptát se. Vesmír zvyšoval složitost po eony. A ty jsi součást toho procesu. Nejsi oddělený od vesmíru. Jsi výraz vesmíru. Forma, kterou vesmír přijímá, aby poznal sám sebe. A to mění všechno, protože když si to uvědomíš, když tomu skutečně rozumíš, už nejsi malá izolovaná bytost v obrovském a lhostejném vesmíru. Jsi vesmír sám, v lidské formě. Každý dech, který bereš, každá myšlenka, kterou máš, každá zkušenost, kterou prožíváš, je to vesmír zažívající sám sebe. Skrze tebe. Když se díváš na hvězdy, nejsi cizinec dívající se zvenčí. Jsi vesmír dívající se sám na sebe. Když cítíš úžas, je to vesmír žasnoucí sám nad sebou. Když hledáš pochopení, je to vesmír snažící se pochopit sám sebe. A to je hluboce krásné, ale je to také zodpovědnost, protože pokud jsme vesmír poznávající sám sebe, pokud jsme energie uspořádaná se schopností tvořit, milovat, transformovat, pak na tom, co děláme, záleží. Jak zacházíme s ostatními, záleží. Protože oni jsou také vesmír. Jiné formy, stejné fundamentální energie. Když zraníš někoho, vesmír raní sám sebe. Když miluješ někoho, vesmír miluje sám sebe. Zní to mysticky. Vím. Ale není to. Je to doslovná fyzika. Všichni jsme energie. Stejná energie. Ze stejného velkého třesku. Ze stejného původu. Dočasně oddělení v individuálních tělech. Ale fundamentálně spojení. Fundamentálně jeden. A to mi dává klid. I uprostřed všech záhad. I bez konečných odpovědí. Protože vím, že jsem součást něčeho většího. Nejsem náhodná nehoda. Nejsem bezvýznamný. Jsem vesmír zažívající sám sebe. Poznávající sám sebe. A když zemřu, když toto tělo přestane fungovat, energie, kterou jsem, nezmizí. Nemůže zmizet. Energie se zachovává. Transformuje se. Vrátí se do cyklu. Na zemi. Do vzduchu. Do vody. Nakonec možná do jiných forem života. Možná za miliardy let budou atomy, které jsou teď já, součástí jiného vědomí. Na jiné planetě. V jiné galaxii. Zažívající. Myslící. Ptající se. Energie pokračuje. Vědomí, které vzniká z uspořádané energie, možná také pokračuje. Ne ve smyslu nesmrtelné osobní duše. Nevím, jestli to existuje, ale ve smyslu, že vesmír pokračuje ve vytváření vědomí. Znovu a znovu. V různých formách. Na různých místech. Vždy se zkoumající, vždy se poznávající. A to mě vrací naposledy k otázce, z čeho je energie vyrobena. A myslím, že
Konečně mám odpověď. Ne kompletní vědeckou odpověď, protože tu pořád nemáme, ale odpověď, která mě uspokojuje, která mi dává klid. Energie není vyrobena z ničeho. Energie je fundamentální složkou, primární realitou, substrátem bytí. Všechno ostatní, hmota, světlo, prostor, čas, vědomí, jsou formy, které energie přijímá, vzory, do kterých se organizuje. A otázka, z čeho je energie vyrobena, je jako ptát se, z čeho je bytí vyrobeno. Bytí není vyrobeno z ničeho. Bytí prostě je. A energie je fyzický výraz bytí. Je to vesmír bytující, existující, projevující se v tobě, ve mně, v hvězdách, v prázdném prostoru, ve všem. A to je dost. Nepotřebuji vědět, proč existuje místo ničeho. Nepotřebuji rozumět všem záhadám. Je dost vědět, že existuji. Že jsem součást tohoto neuvěřitelného vesmíru. Že jsem vědomá energie a že každý okamžik, každá zkušenost, každá myšlenka je vzácná, je jedinečná. Je to vesmír zažívající sám sebe. Skrze mě. OK. Byli jsme v největší hloubce, v propasti otázek bez odpovědí. Ale teďko vyjdeme. Vrátíme se k něčemu konkrétnímu, k něčemu, čeho se můžeš dotknout. Pochopit. Vrátíme se k tobě, protože v konečném důsledku to není jen o abstraktní fyzice. Není to jen o rovnicích a teoriích, je to o tobě. Tvém životě. Tvé zkušenosti. Co to znamená v praktických termínech, že jsi energie? Jak to mění způsob, jakým žiješ? Jak přemýšlíš? Jak se vztahuješ ke světu? Dovol mi být jasný o něčem. Nemluvím o pozitivní energii, nebo dobrých vibracích, nebo pseudovědě sebezdokonalování. Mluvím o doslovné fyzice. Jsi energie, uspořádaná do atomů, atomy do molekul, molekuly do buněk, buňky do těla. A to tělo interaguje s vesmírem skrze energii. Každý foton, který vstoupí do tvých očí, každá molekula, kterou cítíš, každá vibrace, kterou slyšíš, je to energie vstupující do tvého systému. A tvůj mozek tu energii zpracovává. Transformuje ji na zkušenost, na vnímání, na myšlenku. Neustále vyměňuješ energii s vesmírem. Nejsi uzavřený systém. Jsi otevřený systém. Energie vstupuje, energie vystupuje, ale vzor, který jsi ty, dočasně zůstává stabilní. Jako plamen. Plamen není věc, je to proces. Kontinuální transformace energie. Palivo se oxiduje, uvolňuje energii jako světlo a teplo. Plyny stoupají, vstupuje nový vzduch. Plamen se zdá stabilní, ale nejsou tam dvě stejné molekuly v plameni z jedné sekundy na druhou. Je to dynamický vzor, kontinuální proces. Ty také. Buňky tvého těla se neustále nahrazují. Každých 7 až 10 let byly téměř všechny atomy ve tvém těle nahrazeny. Nejsi stejná hmota, kterou jsi byl před dekádou, ale jsi stejný vzor. Stejná organizace energie. A to má hluboké důsledky. Znamená to, že nejsi své tělo. Ne ve smyslu, že tvá identita jsou specifické atomy, které tě tvoří. Jsi vzor, organizace, proces a vzory se mohou měnit, vyvíjet, transformovat. Zkušenosti, které máš, věci, které se učíš, spojení, která vytváříš, mění vzor. Reorganizují tě. Na fyzické, doslovné úrovni. Pokaždé, když se naučíš něco nového, spojení ve tvém mozku se změní. Synapse se posílí nebo oslabí. Formují se nové cesty. Doslovně reorganizuješ energii ve svém mozku. Měníš vzor, který jsi.
A to znamená, že máš jednání, moc. Nejsi jen pasivní nádoba energie, jsi aktivní organizátor. Můžeš si vybrat, jaké zkušenosti hledat, co se učit, jak se vztahovat a ty volby mění, kdo jsi. Na fundamentální úrovni. Ale také to znamená, že jsi spojený. Protože energie, která tě tvoří, není jen tvoje. Je v neustálém toku s vesmírem. Kyslík, který dýcháš. Jídlo, které jíš. Světlo, které vidíš. Všechno je vstupující energie, která se integruje do tebe, která se stává tebou. A energie, kterou vydechuješ, kterou vylučuješ, kterou vyzařuješ jako teplo, vrací se do vesmíru. Stává se něčím jiným. Jsi uzel v kosmické síti proudící energie, transformující se, organizující se, dočasně koherentní, ale fundamentálně spojený se vším. A když to pochopíš, když to skutečně cítíš, mění to, jak vidíš svět. Už nejsi oddělený, už nejsi sám. Jsi součást toku, součást procesu, součást vesmíru poznávajícího sám sebe. Část 15. Spojení všeho. A teď to všechno spojíme dohromady. Spojíme každé vlákno, které jsme prozkoumali. A uvidíš celý obraz, kompletní příběh energie. Od velkého třesku k tobě a dál. Tak, z čeho je energie vyrobena? Po celé této cestě. Po prozkoumání kvantových polí, relativity, temné hmoty, temné energie, vědomí. Jaká je odpověď? A pravda je? Není jednoduchá odpověď, ale existuje příběh, narrativ, způsob, jak vidět to všechno, který spojuje kousky. A je to tento. Vesmír je proces transformace energie. Není to věc, je to proces, tok, neustálé stávání se. Začal, nebo alespoň tato fáze začala, s velkým třeskem. Čistá energie, koncentrovaná, horká nad představivost, v prvních okamžicích, zlomcích sekundy. Byla ta energie tak hustá, že se částice a antičástice neustále objevovaly a anihilovaly. Kvarky, antikvarky, elektrony, pozitrony, chaos tvoření a ničení, ale byla asymetrie, nerovnováha. Na každou miliardu antičástic byla miliarda a jedna částic. Částice a antičástice se anihilovaly. Staly se fotony, čistou energií. Ale ta jedna navíc, ten zlomek asymetrie, přežil. A to je všechna hmota, která dnes existuje. Všechno. Ty, já, hvězdy, galaxie, jsme zbytek kosmické anihilace. Jak se vesmír expandoval, ochlazoval se. A jak se ochlazoval, energie se kondenzovala do stabilnějších forem. Kvarky se kombinovaly do protonů a neutronů. Protony a neutrony se kombinovaly do jader vodíku a helia. Nakonec, když měl vesmír 380 000 let, ochladil se dostatečně, aby se elektrony spojily s jádry. Neutrální atomy. Poprvé. A vesmír se stal průhledným. Fotony mohly cestovat volně. To světlo pořád vidíme dnes. Kosmické mikrovlnné pozadí. Záře velkého třesku. Pak temnota. Temný věk vesmíru. Po stovky milionů let nebyly hvězdy. Pouze atomy vodíku a helia plovoucí v prostoru. Ale byla temná hmota. Vytvářející gravitační jámy. Přitahující obyčejnou hmotu. A pomalu, postupně, se rozsvítily první hvězdy. 200 milionů let po velkém třesku. První světla v kosmické tmě. A ty hvězdy transformovaly vesmír, protože v jejich jádrech energie jaderné fúze vytvářela nové prvky. Uhlík, kyslík, dusík, železo, ingredience života. A když ty hvězdy zemřely, explodovaly, rozptýlily ty prvky, obohatily mezihvězdný prostor
A nové hvězdy se formovaly z toho obohaceného materiálu. Hvězdy druhé generace, třetí generace, každá generace s více těžkými prvky, více chemickou složitostí. A nakonec, kolem některých z těch hvězd se formovaly planety, skalnaté planety, s atmosférami, s vodou. A na alespoň jedné z těch planet, Zemi, energie se organizovala úplně novým způsobem. Život. Nevíme přesně, jak život začal. Je to jedna z velkých záhad. Ale víme, že před téměř 4 miliardami let existovaly jednoduché buňky. Jednobuněčné organismy. Bakterie. Archaea. A ty buňky dělaly něco extraordinárního. Zachycovaly energii. Ze slunce, z chemických reakcí a používali ji k budování sebe, k replikaci, k evoluci. Život je energie uspořádaná takovým způsobem, že se sama udržuje. Sama se udržuje, sama se komplikuje. Po miliardy let fungovala evoluce, složitější buňky, mnohobuněčné organismy, rostliny, zvířata, mozky, nervové systémy a nakonec vědomí. Energie uspořádaná takovým způsobem, že může zažívat samu sebe. A to nás přivádí k teď, k tobě, ke mně. Jsme 13 miliard 800 milionů let transformace energie. Od velkého třesku ke kvarkům, od kvarků k atomům, od atomů k hvězdám, od hvězd k těžkým prvkům, od prvků k planetám, od planet k životu, od života k vědomí. Kontinuální proces, neúnavný tok, od jednoduchosti ke složitosti, od chaosu k organizaci, od nevědomí k vědomí. A to pokračuje, protože nejsi konečný bod, jsi součást procesu. Tvůj život je vesmír pokračující ve svém zkoumání, ve své samoorganizaci, ve svém sebepoznávání. A to, co uděláš, jak budeš žít, co vytvoříš, je součást toho většího příběhu. Každý akt laskavosti, každý vědecký objev, každé umělecké dílo, každé lidské spojení, je to vesmír poznávající sám sebe hlouběji, vytvářející více složitosti, více krásy, více vědomí. Část 16. Závěrečné zamyšlení. A to mě přivádí k temné hmotě a temné energii, protože 95% vesmíru je temné, neznámé. Ale možná, jen možná, ta temnota je také součást procesu. Možná má temná hmota účel, funkci, které ještě nerozumíme. Možná temná energie tlačí vesmír k něčemu, nějakému budoucímu stavu, který si nemůžeme představit. Nebo možná je to jen chaos, bez účelu, bez směru. Nevím, ale vím toto. 5%, kterým rozumíme, těch 5% vytvořilo hvězdy, planety, život, vědomí. Vytvořilo všechno, co si ceníme, všechno, co milujeme. Takže i když jsme pouze 5%, těch 5% záleží. Záleží nekonečně. A teď, konečně, odpověď na otázku, z čeho je energie vyrobena? Energie není vyrobena z ničeho fundamentálnějšího. Energie je to fundamentální. Je substrát reality, proces bytí, tok existence. Není to substance, je to vzor, vztah, symetrie. Je to to, co způsobuje, že se věci mění, transformují, vyvíjejí. Je to stávání se vesmíru. A ty jsi součást toho stávání se. Nejsi pasivní pozorovatel. Jsi aktivní účastník. Jsi energie, která se uspořádala takovým způsobem, že může volit, tvořit, milovat, myslet. A to je extraordinární. Protože to znamená, že máš moc. Ne moc porušit zákony fyziky. Ne magii, ale moc ovlivnit, jak se energie organizuje. Skrze tvé volby, tvé činy, tvá díla. Můžeš zvýšit pořádek nebo chaos,
Můžeš vytvořit krásu nebo destrukci, můžeš spojit nebo oddělit. A ty volby záleží. Ne v kosmickém smyslu změny osudu celého vesmíru, ale v lokálním smyslu. Okamžitém, lidském. Udělat ze světa, z tohoto malého koutu vesmíru, kterého se dotýkáš, trochu lepší, trochu složitější, trochu více vědomý. A když se díváš na noční oblohu, když vidíš ty hvězdy zářící světelné roky daleko, pamatuj, nejsi od nich oddělený, jsi z nich vyrobený. Atomy ve tvém těle byly vykované v hvězdných jádrech. Energie, která tě oživuje, je stejná energie velkého třesku. Jsi vesmír, v lidské formě, dívající se na sám sebe, žasnoucí nad sebou samým, poznávající sám sebe. A když cítíš lásku, když cítíš úžas, když cítíš spojení, to nejsi jen ty. Je to vesmír milující sám sebe, žasnoucí nad sebou samým, spojující se sám se sebou, skrze tebe. Takže otázka není, z čeho je energie vyrobena. Otázka je, co uděláš s energií, kterou jsi, protože máš omezený čas. Tento vzor, který jsi, toto tělo, tato mysl, toto vědomí, je dočasné, dekády. Pokud máš štěstí. A pak se energie, kterou si transformuje na něco jiného. Vrátí se do cyklu. Ale zatímco jsi tady, zatímco tento vzor existuje, máš příležitost zažívat, tvořit, spojovat se, být součástí většího příběhu vesmíru poznávajícího sám sebe. A to je dost. Nepotřebuješ dokonalé odpovědi. Nepotřebuješ rozumět všem záhadám. Jen potřebuješ žít plně, vědomně. Vědom si toho, že jsi součást něčeho nekonečně většího než ty, ale že zároveň ty jsi to něco většího, zažívající sám sebe, tady, teď, v tomto okamžiku. Část 17. Poslední myšlenky. Dostali jsme se na konec této cesty, ale v jistém smyslu teprve začínáme. Protože teď máš nový způsob, jak vidět realitu. Způsob, který sjednocuje všechno. Fyziku, kosmologii, život, vědomí. Všechno součást stejného příběhu. Příběh energie transformující se, organizující se, poznávající se. A ty jsi kapitola toho příběhu. Krátká kapitola, ale vzácná. Dovol mi zanechat ti poslední myšlenku. Každou noc, když zavřeš oči a usneš, tvé vědomí vybledne, dočasně. Vzor, který si pokračuje. Tvé tělo dál funguje, tvé srdce bije, dýcháš, ale ty, vědomá zkušenost, se vypne. A každé ráno se vrátí. Probudíš se a tam si znovu. Je to jako malá smrt a znovu zrození. Každý den. A jednoho dne bude naposled, kdy zavřeš oči. A to konkrétní vědomí, ten specifický vzor uspořádané energie, se nevrátí. Ale energie pokračuje, transformuje se, vrací se do vesmíru, reorganizuje se do nových forem. Možná jednoho dne, někde, se uspořádá do nového vědomí. Nebudeš to ty. Ne ve smyslu kontinuity paměti nebo identity, ale bude to vesmír vědomí znovu, zažívající sám sebe znovu. A v tom smyslu nic se skutečně nestrácí. Energie pokračuje, zkušenost pokračuje, vesmír pokračuje v poznávání sám sebe. Takže když cítíš strach z konce, ze smrti, z přechodnosti, pamatuj, jsi 13 miliard 800 milionů let. Byl jsi hvězdy, byl jsi mezihvězdný plyn, byl jsi oceány, byl jsi jednoduché buňky. A teď jsi toto. Člověk, vědomý, myslící. A když tato kapitola skončí, budeš něco jiného.
Energie, kterou jsi, nikdy nezemře. Pouze se transformuje. A to mi dává klid. Ne protože vím přesně, co se stane potom. Nevím. Ale protože vím, že jsem součást něčeho věčného, něčeho nekonečného, něčeho, co proudilo od začátku času a bude pokračovat v proudění dlouho poté, co se toto tělo stane prachem. A teď se vrať do světa s tímto poznáním, s touto perspektivou. A podívej se, jak moc se to změní. Podívej se na lidi kolem sebe. Nejsou to cizinci, je to vesmír. Jako ty. Jiné formy stejné fundamentální energie. Podívej se na přírodu, stromy, zvířata, oblohu. Všechno energie, transformující se, organizující se, bytující. Podívej se na své vlastní zkušenosti, tvé myšlenky, tvé emoce, energie proudící skrze tebe, vytvářející vzory, vytvářející význam. A pamatuj, máš moc, ne porušit zákony vesmíru, ale ovlivnit, jak se energie organizuje. Ve tvém malém koutu kosmu, skrze tvé volby, tvé činy, tvou lásku. Použij to dobře, tvoř krásu, sdílej znalosti, spojuj se s ostatními, protože to je to, čím jsme. Vesmír tvořící, sdílející, spojující se sám se sebou, skrze nás. Děkuji, že jsi zůstal, že jsi podnikl tuto cestu se mnou. Za věnování 2 hodin svého života, což je tvá energie, tvůj čas, tvá existence, k prozkoumání těchto hlubokých otázek. To říká něco krásného o tobě, že nejsi spokojený s povrchovými odpověďmi, že chceš jít hlouběji, rozumět více, být více vědomý. A to je vesmír probouzející se skrze tebe. Tak pokračuj v probouzení, pokračuj v ptaní se, pokračuj v zkoumání, protože to je tvůj účel, náš účel. Být částí vesmíru, která je vědomá, která se ptá, která žasne, která miluje, která tvoří, která hledá pochopení. A pamatuj, příště, když se tě někdo zeptá, z čeho je energie vyrobena, můžeš se usmát a říct, energie není vyrobena z ničeho. Energie je. A ty jsi vědomá energie. Vesmír zažívající sám sebe. Tady, teď, v tomto okamžiku. A to je dost. To je všechno. To je všechno.